Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte na kanále Absolute Car Collector a vítejte u losování soutěží pro naše odběratele za duben a květen, za které se omlouvám, ale na to losování jsme úplně zapomněli, soutěže jsou vyhodnocené, ale zapomněl jsem, nevím proč, nějak před prázdninama vylosovat boxy, každopádně o nic jste nepřišli a budete to mít na novou sezónu, je teda 10 hodin a jedna minuta, tady máme přesný čas, tady vlevo mám ceny, které budeme losovat. A duben, box Clearcard, box Series 1 Hobby, Mega Box Series a poukaz na 500 korun do group breaku pro top 4 collectors a v květnu budeme losovat dva collectors boxy, Legendary Cards, Expectation Road to the Prague a 500 na balíčky uzběratele karet a 500 na top 4 collectors group break, takže a tady ještě teda hodím komentář, ať je tam nějaký časový údaj. Jdeme losovat 10.01. Komentovat, tady se mi to nevyšlo na obrazovku, ale měli byste to tam vidět a i s tím časovým údajem mám tady stejně ten, když jsem to zveřejnil. A tady mám teda odpovědi. Za duben, tak to párkrát promícháme, hodně štěstí všem a jdeme teda na box Clearcut, který vyhrává George Scorpion 111, takže velká gratulace, mám radost, tak odebereme, tady vložíme vítěze a box series, Apodex Series 1, 22-23 hobby, získává uživatel. Vojta Remeš, velká gratulace Vojto, že soutěžíš hodně, takže doufám, že ti udělalo radost tohle. Tak, Megabox Series, to je stejná série, tady Apodex Series 1, 22, 23, kterou do soutěže daroval sběratel karet CZ, určitě se mrkněte na jeho stránky nebo minimálně na jeho Facebook sběratel karet a najdete. Tak tenhle Megabox, který nám Lukáš daroval, tak poputuje odběrateli s nickem na YouTube. Václav Freit 3088. Velká gratulace, Václave. Pardon. Teď to nakopírujeme a poslední dubnový výherce poukazu na 500 korun do Grubreakové skupiny Top 4 Collectors, kterou mám Martin Čupra, rozhovor s tím si můžete poslechnout u nás na YouTube. Teďka Monty Dope. Tak, to byl duben. A ještě tam nakopíruju. Já si tam nakopíruju květen, všechny účastníky a jdeme losovat květen. První box Legendary Cards Expectation Collector's Box získává uživatel. Kolektor Tobias, takže velká gratulace Tobiasi, doufám, že udělá radost, aktivní hlasující nebo soutěžící vyhrávají boxy, to jsem rád. Opravdu stačím komentovat pod videí, teďka soutěžíme o Black Diamond. Tak a druhý box Legendary Cards vyhrává Pito 69, také velká gratulace. Tak, a sběratel karet CZ nám na květen dal poukaz na balíčky za 500 korun. A ty si v něj může vybrat uživatel. Matěj Kuna, 820, Matěj, gratulace. A poslední výherce k
květnové soutěže a další poukázka na 500 Martinovi Šupinovi do Top 4 Collectors a na jeho rubriky a to získává David Hulva. Davide, taky velká gratulace. Prosím, napište nám zprávu ideálně do mailu se screenem toho, že odebíráte, když jsou tady věrní fandové, a boxy vám pošleme ideálně s nějakou transakcí, ideálně pro nás, ale samozřejmě pošleme i samostatně, ale pokud byste vybrali něco k tomu, bylo by to super. Poukázku na Top 4 Collectors nám napište, my to předáme Martinovi Šupinovi, přidejte se do jeho skupiny na Facebooku a k nám dáte informaci, kdo jste nebo pod jakým jménem jste na Facebooku, tak on si to ověří a dá vám kredit 500 korun. A na ten poukaz u Lukáše Hajka, tak si myslím, že nám taky napište, až mu dáme vědět. Myslím si, že tam má nějakou poznámku, je to www.sběratelka.cz, takže buď do poznámky v objednávce, nebo nám dejte vědět a my informaci předáme taky, o jakého zákazníka jde. To je ode mě vše. Já gratuluji výhercům, bohužel nedostalo se na všechny, ale dostalo se na hodně z vás. Pokud chcete nás podpořit v těchto soutěží, tak minimálně dávajte odběr a nebo se podívejte na absolutecardcollector.cz, kde si můžete pořídit jeden z placených účtů, který vlastně může za to, že vám takhle každý měsíc nakupujeme nějaké boxy. Tentokrát jsme vybrali zase dražší Black Diamond 2324 a je to soutěž na více. Na další dobu, je to teda až do Vánoc, ale zase ta cena stojí za to. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.